Pojďme si dozadu. Ale hoším, pojďme pod něma, dozadu a provaze, odmontovat provaze. Pojďme dozadu. Ano, tam, jak jsme začínali. Jak byla špica, tak chlapi, pojďme. Jedničky, pojďme, dvojky. Opatrně tady hošišu. Paniky. Chlapi. Peťo. Ivane. Chlapi. Pojďme chlapi a i ti, co jsou silnější. Pojďme. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Pojďme to hoši zakryt. Zakryjeme to a předtím se budu vzdělávat tyčky. Pojďme, tyčky, čtyřma, pojďme, šup a zadělávat. Pojďme, pojďme, točíme se. Ano, tak, tak, tak. A pojď hoši. Ne, jak se netočím, já opatrně, opatrně. Vítí, pozor, vítí, pozor. Pozor, pozor, člověče, ty máš takhle tu kšicu. Takže další výčky, pojďme, povolíme. A můžeme ani on hodí odzadu. Můžeme odzadu, pojďme, povolí na pryč. Pojďme, chlapi, ano, povolíme. Tyčky, pojďme, pozor, chlapi, točíme se tady jak kače. Pojďme, další, sedmičky, povolíme. A pojďme pryč. Pojďme, chlapi, sedm, šest zároveň. Teď už hodí zejde. Máte, ještě štěstí, že máte přijde. Peťo, kde je Peťa, vidíš? Pojďme ano, pojďme, šestý. A jí Petru na růze, osmičky, pojďme, pomalu, osmičky, chlapi, pojďme důle. Chlapi, pojďme, to se chytá tady za toto, dává se to, ne, musíme to žovat. Peťo, kde je Peťa? Peťa látal by. Pojď, Peťo, to ložisko se musíme napojit. Ale to žalmá jako fixní. Ano, aby tam pekla to skočilo.